pojďme z zápasu, je ten bod plusový nebo spíše to málo? Já si myslím, že plusový určitě, že musíme sbírat furt body a ať už je to jeden, dva, tři, tak prostě to musíme sbírat a dneska jeden asi stačí, protože hráč byl lepší druhou třetí třetinu, takže asi takhle. Právě v té první to bylo relativně vyrovnaný, bylo důležitý, že jsme měli o ten jeden gól na vrch. Já si myslím, že určitě, a měli jsme tam pár dalších šancí. Kdybychom tam dali dalšího góla, tak je to 2-0, byl by to třeba úplně jiný zápas. U toho prvního gólu se zapsali asistenci, vybavuješ si to? Jo, tak tam jsem přihrál Sidovi do jízdy a ten to udělal perfektně a šel do backendu, takže asi takhle. Ve druhé třetině nás Hradec spíš mačkal nebo přehrával, čím si to vysvětluješ? No, nevím, je to asi každý zápas teď, musíme hrát prostě 60 minut a tohle se nemůže stávat, no. Kdyby nám uznali góla na 2-0, tak zase je to jiný zápas, bylo to sporný, rozhodčí rozhodli, takže asi takhle. Ve třetí třetině to bylo spíš o tom, že ani jeden z týmu nechtěl udělat vážnější chybu, souhlasíš s tím? Jo, já si myslím, že určitě, že tam jsme prostě chtěli body a bylo to prostě jako opatrný hokej, asi pro diváka nic moc, ale asi takhle, no. Dá se říct už kletba, že jsme opět nezvládli to prodloužení v závěru? To je hop nebo trop, tam prostě je spousty prostorů při 3-3 a pytlaj, kdyby dal góla, tak slavíme dneska. Bohužel to byla tyčka, oni udělali protiútok, dali góla, takže asi takhle. V pátek nás čeká zápas o 6 bodů, takzvaně z Boleslaví, bude důležitá příprava v tomhle týdnu. Jo, určitě se na to připravíme na 100% a pojedeme tam prostě vyhrát.